jsem se sem těšil, tak doufám, že to bude stát za to. Pozornění, co se týče jídla, je tady sice skvělý zázemí, můžete se tady, když máte svoje jídlo, tak se tady můžete krásně kamkoliv sednout. To vůbec problém není, ale co se týče jídla, tak mají jako grillujou tam. Hodinu jsme čekali, nebo hodinu a čtvrt jsme čekali, až budou dva, jeden kuřecí steak a jeden vepřovej steak. Mají tady jeden párek v rohlíku a pár zmrzlin asi, ale jinak nic. Takže pokud tady chcete jíst, tak nahoře tady za mnou, tady na tom kopci, tak tam mají palačinky a tam není ani noha samozřejmě, protože si tím jedí tady dole, že jo? A tady vůbec není nic. Tam mají teda palačinku slanou i sladkou. Tam jsme teda bohužel nejedli, co jsme měli, protože tam to vypadalo líp. A jinak tady mají pití, máme tady limošku a holky a kofolu a nějaký pivo. To je všechno, takže spíš jako na takovýto jídlo, spíš si ho asi vemte sebou. Tak na tohle ty blázni šli. Vypadá to docela pomalu, ale je to docela brutální. Nakonec jsem pro mama a nešla jsem na to. A už se říkaj, už se říkaj. Tady je ještě, tady máte ještě vnitřní hernu, kde jsme teda nebyli. Protože je krásně a byli jsme radši venku. Tak už jsme v autě, si slyšíte. Holky chrápou, jsou úplně vyřízený. Byli jsme tam teda dneska jenom do půl čtvrtý. A co vám teda chci říct, že jsme pak tam objevili ještě jídlo. A s tím jídlem tam toho jako jídlo je tam spousta, ale doporučuji se najíst nahoře, tam dole nic moc. Takže pokud se chcete pořádně najíst a chcete se najíst tady, tak doporučuji se najíst na začátku nebo na konci, prostě nahoře u té kasy, tam je, to vypadalo jako nějaký, že tam asi dělají i hotovky a tak, jinak teda pak tam je ta palačinka, kousíček a jinak teda dole, ale to je fakt na velkou čekačku. Tak já se s váma loučím. Tady mám kámoše, jsem se tady našla dneska. Někde jsem moc hezky zase někdy papá.